Je tolik těch převleků a různých šatů, aby prostě ten chlap měl takový pocit neustálé změny, neokoukané tváře. No a tady myslím, že ta tetování bude mít podobnou funkci, že vlastně vyvolává, jo, nebo propojuje se na ty sexuální dobové symboly. Líbí se mi potetovaný chlapy, no, když mají ruce. No, takhle no, jako mně se nejvíc se má třeba, když má, jako kámoš má takhle sem odsud, tak to se mi líbí nahoru, no, to je hezký. Když to řeknu takhle, tak netetovanýho chlapa jsem neměla ještě. Lidí, co touží po tetování, je čím dál tím víc, tím spíš pokud to srovnáváme se situací před 10 lety a chodí a hrnou se a tam je právě často se dá pozorovat, zejména u těch mladých lidí, ta motivace, že chodí s obrázkama nějakých, dalo by se říct, celebrit a říkají něco takového, že vlastně se snaží přizpůsobovat nějakému svýmu vzoru, včetně toho šáhnout po obdobném zdobení těla. Panuje tam ten vlastně konzumnější přístup, kdy já třeba dřív jsem byl zvyklý čekat na termín půl, 3/4 roku, než se jakože na mě dostala řada a člověk se i na to víc těšil a pak se toho i víc vážil a měl možnost toho 3/4 roku přemýšlet, jak by to mělo vypadat a vlastně nad detailama, jak vlastně to tetování koncipovat. A teďka se stáváme s přístupem, že lidi přijdou a chtějí tetování teďka hnedka, jestli si jako můžu sednout, a jestli je nějaký katalog, abych si hnedka vybral, hnedka bych si sednul, hnedka bych s tím odcházel, což mně přijde takový, jako vnímám to jako, že to trošku degraduje tu původní rovinu, jak to bylo myšlený, že fakt je to, a já bych chtěl tamhle to tričko, protože se mi líbí ten obrázek a rovnou si ho odnesu. Já si myslím, že tolerantní třeba zrovna tady v České republice lidi nejsou vůbec k ničemu. Jsou prostě, neposunují se vůbec dál, mají svůj zažitý režim prostě a ten si jedou furt a jsou nepřístupný k něčemu novému. A to prostě, to mě úplně jedno, jako, já tu svoji scénu, ty svoje lidi a nepotřebuji, aby mě obdivovali starý báby, co to mám na zádech, jako. Já bych řekl, že se to vyvinulo, jak to nazvat, k mlhavějšímu. Abych to vysvětlil, myslím tím to, že od té prvotní fáze opovržení přes jakési přehlížení je to v současnosti ve fázi ignorizace. A to je ta nejlepší forma. To znamená, že ti lidé, pro které to nic neznamená, tak kolem vás na ulici projdou a týká se to hlavně těch větších měst a v podstatě se skrz vás koukají jako skrz vzduch. To je tak ta nejlepší eventualita. Jo. Pak je ta druhá skupina, která se otočí a jde dál, za 5 sekund už neví, že někoho takového viděla, protože vidí někoho dalšího. A pak je třetí skupina, která to dělá 20 let a bude to dělat dalších 20 let, která řekne, no pro boha, to je strašné. Jo. No a tady s tím se právě člověk musí naučit žít. No. Všechny tyto změny probíhají tím, že ty staré generace odrostou, nebo že jako odumřou. Jo, to znamená, podobně jako říkal Max Planck, že nové teorie se nešíří tím, že by ta stará generace řekla, hele, to je ale dobrý nápad, to beru, to přijímám a byli nadšení z toho, že ta nová teorie vznikla, ale tyhle ty staré generace odumřou a doroste nová generace, která je s novýma myšlenkama obeznámena. To znamená, takhle probíhá sociologická změna, to znamená i u tetování ty starší generace k tomu mají postoj pořád stejný, buď si ťukají na čelo, anebo prostě říkají, jo, prostě mládí blbne, tak prostě, jo, co se s tím dá ho dělat. Jakože nebudu řešit to, když jako Ježíšmarja je stará potetovaná, no tak jsem stará a potetovaná, jako můj muž je taky starý a taky potetovaný, prostě mý kámoši jsou starý potetovaný, prostě to je náš okruh těch lidí, který prostě, já nejsem jedna z milionů lidí, která je jiná, nás je spousty, jako a čím dál víc.